Světová válka. 100 let od největší tragédie v dějinách lidstva. Tak se jmenuje nová výstava v prostorách studijní vědecké knihovny, která má připomenout hrůzy a neštěstí, které válka probíhající v letech 1914 až 1918 přinesla. Je to vlastně 100 let od první světové války, které se říkalo Velká válka, ale tenkrát ještě nikdo nevěděl, že bude ještě druhá. A pan Václav Dobrý napsal knihu a v podstatě je to takový souhrn pohlednic, protože on sbírá pohlednice z první světové války a je to v podstatě do takových oddílů situováno, takže my tu máme 5 vitrín a každá ta vitrína je věnována jinému tématu, například zde začátek první světové války, co jí vůbec předcházelo. Druhá vitrína je věnována Františku Josefovi a Ferdinandu Deste. Ve třetí vitríně jsou informace obojích z první linie a ve čtvrté si návštěvníci mohou prohlédnout dobovou korespondenci, kterou její autoři mnohdy psali právě v zákopech. Výstavu navštívil i sám autor knihy Václav Dobrý. Ve své knize se kromě tématu první světové války například kriticky vymezuje proti Tomáši Garriku Masarykovi a celkově předkládá odlišný náhled na celé toto historické období. Rozhodl jsem se, že přestanu lhát a řeknu a napíšu vlastně pravdu o světové válce tak, jaká skutečně byla. Ono to není jen tak jednoduchý přijít na to, co je pravda. Když víme, možná, že to vystřihnete, že jsme se my učili ve škole, že pravda je to, co je dobrém všech, jak to řekl soudruh Lenin. Ale pravda je asi to, co je skutečnost, na kterou lidi vzpomínají a jak se zachovala v myslích lidí. A to by bylo asi tak vše. Nic nemůže být výmluvnější než dobové dopisy a dobové pohlednice. Ty nelžou. Jinak historici všichni lžou. Já jsem také musel lhát jako učitel dějepisu, protože bych se neuživil. Takže v tom je ta moje kniha jiná. Kromě fotografií z knihy Václava Dobrého jsou na výstavě k vidění i dobové tiskoviny. Studijní vědecká knihovna Plzeňského kraje doprovodila tuto výstavu malou vlastně výstavkou prezentací dobových dokumentů z vlastního fondu. Jsou to tedy dokumenty vydané na území Rakouska-Uherska, buď tedy v českých zemích a potom ve Vídni a vydané opravdu v těch letech 1914 až 1918. Třetí části výstavy jsou práce studentů ze střední soukromé umělecko-průmyslové školy Zámeček. Je to vlastně sbírka studentských prací, kdy jsme měli dohledat vlastně jakou roli hrála naše rodina v první světové válce. Často se zjistily i docela zajímavý a někdy i dojemný příběhy. Výstava Světová válka v prostorách státní vědecké knihovny potrvá do 29. srpna.